V tuto chvíli je plocha lesů pokaždé, když stanice nad Amazonií proletí, o 2,2 čtvereční kilometry menší. Pro ty, kdo nejsou zemědělci nebo realitními developery, je to nějakých 270 fotbalových hřišť. Za dobu, kterou vesmírná stanice potřebuje, aby dokončila jeden oblet Země, roztaje 54 milionů kubických metrů ledu. Toto množství by 14krát naplnilo stadion ve Wembley. Něco tak jednoduchého jako prodej a koupě jsme proměnili v hru, které už takřka nikdo z nás nerozumí. A lidské včeličky na zeměkouli vyprodukují během doby, za kterou vesmírná stanice dokončí jeden oblet, víc než 9 miliard 400 milionů dolarů. A cena, kterou dobytek platí za to, že se podřídí? Za 90 minut, které trvá jeden oblet planety, bude poraženo 49 657 kusů, aby se lidstvo nasytilo. Během jednoho obletu vesmírné stanice lidstvo kolektivně utratí přes 62 milionů dolarů na prostředky na hubnutí, zatímco 1562 lidí na zeměkouli zemře na následky hladovění. Za dobu, za kterou se dokončí jeden oběh planety, bude do atmosféry vypuštěno 5 milionů tun uhlíku. Než se uskuteční jeden úplný oblet zeměkoule, vyhyne někde na světě jeden další zvířecí nebo rostlinný druh. Během jednoho oběhu Země vyhodí lidstvo dalších 273 972 tun odpadků. Na Zemi dopadne jen několik malých částic. Ale i to se počítá. Než orbitální stanice jednou obletí Zemi, přibyde na ní 342 kilogramů hmoty, která spadla z vesmíru. Svět bude zatím udivující rychlostí pokračovat v dobývání železné rudy. Každých 90 minut jí lidstvo vytěží dalších 350 tisíc tun. A zatímco okolo této planety jedinkrát obletí jen o něco málo skvělejší vesmírná stanice, na světě sjede z výrobních linek 12 076 nových vozů. Během každého obletu vesmírné stanice spadne na planetu 81 trilionů 600 bilionů litrů deště. Během každého obletu vesmírné stanice se někde na planetě kvůli špatnému hospodaření s vodou promění v poušť 34 čtverečních kilometrů půdy. To je plocha, jakou zaujímá Dubaj. Než dokončíme oblet zeměkoule, vynaloží vlády na celém světě 257 milionů dolarů na armádní výdaje. Než vesmírná stanice obletí jednou zeměkouli, narodí se na světě 23 019 dětí. U novorozeného dítěte se změny dějí rychle. Během 90 minut jeho mozek uskuteční 9,5 bilionu synaptických spojení a ty doslova poskládají všechny informace, které přijímá ze světa kolem sebe. Jak člověk stárne, tento proces se zpomaluje a pak pomalu dochází k jeho zvratu. Dospělému člověku ubude každých 90 minut 5000 takových spojů, jak mozek nenápadně redukuje ty, které jsou používány nejméně. Průměrný člověk se během 90 minut 1438krát nadechne a přijme tak celkem do plic tolik vzduchu, že by se jim dalo naplnit 450 balonů. 12,5 miliard červených krvinek, které se vytvoří každých 90 minut, pak tento kyslík na sebe naváže a transportuje ho tělem, což je cesta dlouhá nějakých 1187 kilometrů. Pohonem přitom bude srdce, které za tu dobu 10 tisíckrát zapumpuje, aby udrželo nepřetržitý oběh krve. Během doby potřebné k jednomu obletu planety zemře 9 696 lidí. Jak poznamenal jeden kosmonaut, NASA se nestará o to, aby zaměstnávala hodně filozofů, ale každý, kterého pošlou nahoru, se jim brzy stane. Lidský druh udělá možná čas od času pár hloupostí, ale jsme také schopni dosáhnout velikosti. A obýváme daleko nejpříjemnější pozemek v celém známém vesmíru. Jsme určitě schopni zachovat ho takový i nadále?